Čau, já jsem se nečekal 11 z GameKeepers.cz a já vítám u dalšího pokračování ze hry 911 Operátor. Takže jsme tady opět v naš... Počkej, jaký město? Praha, to jsem nechtěl. Já jsem si tady dal, aha, tak to úplně nechci. Tak zpátky do menu, nechcem hrát Prahu, respektive jakože nic proti, ale ta Praha by byla zbytečně náročná. Takže spíš on... Spíš si dáme tadyhle asi z naší volnou hru opět a dáme si Jindřichův Hradec jako minule, ve kterým zase budeme pokračovat, protože tam to máme přece jenom už to, tam to budeme přece jenom už... nějakým způsobem rozjetý, takže jako nebudeme, já vím, že mi tady píšete různý města, který bych mohl hrát příště, jenomže, nebo který bych mohl hrát teďkon, jenomže prostě to bychom začínali pořád od znova, jo, a to nemá smysl, takže budeme prostě hrát to jedno město a hotovo, protože ať tam máme nějaký ten progres a bylo by nesmysl pořád začínat v jiném městě. Kdybychom mohli každý díl hrát jiný město, ale prostě budeme hrát Jindřichův Hradec a hotovo. A někdy si třeba nějaký město můžeme ukázat, ale nebudeme si ukazovat strašně moc všechny města nebo pořád to měnit zbytečně. Tak máme tady jako docela nějaký finance už vydělaný, ale nevím, jestli má úplně smysl do něčeho investovat. Já bych to možná asi radši. Nevím, jako něco bychom se možná mohli koupit, ale radši to budeme asi teď šetřit trošku. Přece jenom pro jistotu. No tak jo. Tak doufám, že tady nebude žádný průšvih zrovna. Tak zájíme službu. OK. Jasně, takže máme tady nějaký, počkej, co se to tady děje? Přepadení tady máme, ty kdo, jsou no to, to tady osanitku ještě pošlem pryč a pošlem tam úplně všechny možný auta. Radši tam pošlem 3 auta policejní, ať jsme v pohodě. Protože přece jenom tadyhle máme 3 pravděpodobně ozbrojený podezřelí, takže žádný takový, to nebudeme jen tak riskovat. Záchranku už tam můžeme pomalu poslat. Tak, no. Tak to jsou... Ty vole, nestačí 3 auta, kamo, jaký posilit? To tam říkají vždycky, ne? Vždycky jako raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8 policajtů je tam. 8 policajtů a... No, jeden už je zraněný, další nebo tak jako postřený lehce, ale hovor. Jej, nějaký muž tam chleží na chodníku. Kde? Okej. Okay. Jo, zdýchá. To je fajn. Zranění. Dorče, dáme policajty. Opilý. Ta jo. Poslat sanitku. Ale či tam posílám i policajty pro jistotu, ale počkej. No dobře, jaká policajty pošlu sem a budem doufat, že to je v pohodě. Co se tady děje? Asi budem potřebovat asi další to. Ale už je to v pohodě, no tak v pohodě. Cože? Tak tam pošlem další auta jako, policajní radši. Takže v pohodě, ty krásné. Tady se to zvládá, tak je to dobrý. Celkem v pohodě, ale za chvíli nám bude skončit už služba, takže to zvládáme docela v pohodě. Tady hasiči, máme rovnou tady u toho, ty hasiče, tak to je dobré. Technická pomoc, tak byla technická práce hasičů, OK. No, to tam zvládnu, nevím, co tam provádí, vysoké napětí, jo, no, tak jo, to se tam pořeší, doufejme. Sločinci jsou ve vězení, to je dobře, co tady máme za... O, pravděpodobně ozbrojení, tak to tam posíláme rovnou, tyhle, všechno. No, 3 stačí. No, já je můžu když tak odvolat, ne? Tenhle tam jede sám, nebo? Ne, jsem ho tam poslal, nebo on jede kolem? Jo, on jede kolem, to je fajn. Doufám, že nebude chtít střílet. Teď má jenom nějakou, ty vole, nějakou tyč, nebo co to tam měl? To je v klidu, ne? Pošlem sanitku a je to v pohodě. Myslíš, že je to podle reality? Jakože to město je opravdu podle reality. To je opravdu podle reality, no je převedený z reální mapy. Takže to je dobré právě. Ajajaj. Stisknout tlačítko? If you can't talk, please press any digit on your phone, okay? Jednou prorokuj mi. All right, please press the button once if you're in a hostage situation and can't talk. Press twice if you're in a medical condition and you can't speak.
Aha. Dveře otevřené. Is your life in danger? Press once for yes, twice for no. The place where you are the doors open? Press once for yes, twice for no. All right, super. We have your location. Is it... I want you jak to wait for emergency services. They're going to be there soon. Asi tam pošleme i hasiče, předpokládám teda. Tím pádem. Poslal jsem tam samozřejmě... Či co tady ještě máme? Ještě nějaký policajti tady? Ty bude pravděpodobně ozbrojený. Všechno. Tři pravděpodobně ozbrojený, tak to jsem tam poslal všechny radši. Než se tam něco semele. Tak to tam poslalo. Ty vole. Aj, tady pošlem hasiče. Dobrý, je to v pohodě, je to v pohodě. A dveře na to řešej. OK, doktoři se tam dostanou snad. Dobrý, ještě jsme tam poslali hasiče. Ještě, že nám to došlo, takže je to dobrý. Aj, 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 tak to tam pošlem. Ha, zvládej to dobře. V pohodě. Tady ještě zatýkají toho posledního. No, tak to jsme vyřešili celkem dobře. Myslím, že ty situace jsou podle reality. Tak jako, jak se to řekne, jako podle reality, jakože mohly by se stát, ale ne, jakože by se to v tenhle ten moment stalo, aby bychom to tam takhle viděli, to jako ne. Jaký má, cože? Kde? Ajajaj. Kolik jich je? Kolik jich je? Waha. Could you give me a precise address of the incident? To by bylo docela dobrý. Všechno Václavka. Please describe what exactly všechno se děje tady. They're acting like animals, just smashing and breaking everything around. Okay. Have they injured anyone? Yes. They pushed an older man and he fell. Cože? He isn't moving. No tak to není moc dobrý. OK, první pomoc. Počkej, čekat radši. OK, ma'am, I've got the ambulance on the way. Just wait for it, OK? OK. Tam ji radši nebudem posílat. Pro jistotu, co se děje tady? Zase podezřelí tři. Nevím, jestli je úplně dobrý tam posílat policajty, když jedny, když jsou tam tři podezřelí. Cože, to se to tak rychle vyřešilo. Ne, nevyřešilo, ještě dobrý. To jenom... No tak to bylo hodně rychlý, to nevím, nevím, jak se stihlo teda. Vůbec nechápu, jak se to stihlo takhle rychle vyřešit, ale dobrý. Hlasitá oslava, tak to jo. Udělená pokuta 500, já to zase získáme takhle. Oj, co se tady děje? Dva zranění, tak to nám můžeme poslat. Hlášení na podezření na otravu oxidem uhelnatým. To stačí ta jedna sanitka, že jo, protože ona podveze i dva lidi, ku podivu nějak. Nevím si, co je, jak je tam naložej, ale nějak se to tam asi vejde záhadně. Tam mají dvě nosítka vedle sebe asi narovaný nějak, nebo něco takového. OK, další hovor. 911, what's your emergency? Hi, there is a strange car parked here. Could you check it? A kde to je? Where's the car parked? It's a restricted area. Can you give me the address of where this car is parked, sir? No tak dobře. So what is it about this parked car that has you concerned? There is not enough space to walk through. I'll have an officer check it out and they'll decide if the car should be towed. Thank you. Bye. To je zase tadyhle ten problém, tak vždycky vždy volá prostě a má takhle nějak problém, jakože co se... Či někde je nějaký průšvih, já jsem klikl nebo neklikl. Dobrý, v pohodě. Jo, tady je, počkej, tady je nějaký to podezřelý. Jsem toho nějak překlikl omylem. No dobrý, dobrý, dobrý. Ha, OK. Vlastně někdy policajti, nemyslím, jak jste volali počer s Magítem. Jo, takhle, myslíš tam ten odtah. Fakt to byl taky odtah, ale toto bylo, že nebylo koho, fakt si myslím, že jsem nemohl zase slepý odjet. Ale každopádně, jinak ne, tohle bylo jedinkrát, jinak nikdy. Kdo nevíte, o čem je řeč konkrétně, o jaký situaci, tak se podívejte na můj Real Life kanál, kde je video, jak jsem volal policii. Ale každopádně, tady... O, oh, podezřelí čtyři, tak to se mi moc nelíbí. Tam radši pošlem víc policejních aut. Vždycky se sjedou úplně ze všech stran. Tohle další... To zvládnu, ne, tak já tam pošlu ještě to jedno auto, jako no. A samozřejmě zase doktory nějaký sanitku tam pošlem. To ať se nezradní policajti naše hlavně. Ať to zvládnou všechno. Oj. No super, zrovna když to zvládnou. To vyřeší rychle a potom tam... Potom, oni, on nám půjde naproti třeba. Nechce nám jít naproti?
Možná by to chtěl další policajt. A je to, pošlu sem. No, co je to za problém tady? Ajajaj. What's your address, sir? Okay. So how long have you had this stomach pain? I've been feeling awful since this morning, and it feels like it's getting worse by the hour. Já už myslel, že to je to jako 14 dní, že ho bolí břicho nebo něco takového. Okay, I'll send the ambulance. Thank you. Thank you very much. I'll wait for them to get here. Bye. Pohodě, v klidu, hned jsme tam. Cože? To je v pohodě, ty vole, my tam máme takový arzenál. Tak to snad jako se zvládne v pohodě. Doufejme. Doufejme. Tadyhle vidím rychlost. Cože tady byl za problém? Že asi jel moc rychle nebo co? Asi zřejmě. Tady je událost těhle, tak. Zase 4 podezřelí. No a tam, no já fakt musím koupit nový policajty, nebo koupit nový policajty. Potřebujeme další policajty, protože se to tady děje nějak čím dál tím víc, jo. To bych, jo, tady potřebujeme sanitku. No tak asi jako ta, co tam byla, tak to nějak nedala. Vážně zraněný. Dokončeno za 8 vteřin, to je jako, že když tam nedojede sanitka, nebo? To není super dobrý. Aha, to je, jasně, oni to řešili a teď teprve jako přijede sanitka. Tak to jo, tak to je dobrý. Počkej, potřebujeme tam další, to se dívím, že tam ještě se nic nesemlelo, ale dobrý, naštěstí. Naštěstí v pohodě. Tu vole, jo. Teď jsem to zakřikl právě, že se tam nic nesemlelo. A ona se tam semlelo. Jaj. A dobrý, v pohodě. Je to všechno v klidu. Chtěl bys mít takovou práci, jakože dělat takhle, rozesílat všude možně jednotky, ale prostě být operátor jako těch záchranných služeb, jakože nevím, no. Nevím. O, už jsme to vyřešili. Nevím, já bych na to asi neměl úplně. Protože tam kolikrát musíte fakt těm lidem radit, nevím, no. Nevím, jestli bych na to měl, jako. Každopádně. Jsme to všechno vyřešili, takže tentokrát se nám to docela dobře povedlo. Tady máme vyřešeno 0 sice, hlasitá oslava, ale jinak vyřešeno plus 3, plus 4, plus 5, já nevím co všechno, takže vychytáno. Hezky se nám to povedlo celkem. Asi dáme další službu. Další tu službu asi můžem dát, nebo ještě bychom koupili. Co myslíte? Já myslím, že by bylo asi nejrozumnější, klidně napište do chatu, co byste nejradši, nebo co myslíte, že by se nejvíc vyplatilo teď koupit za další tu jednotku. Já si myslím, že asi policajty, protože ty nám teď asi chyběly nejvíc. A docela se to tam nějak jako zvrtává dost poslední dobou. Takže nějaký policejní auto možná koupit prostě za 80 tisíc, jenom že tam zase nezbyde na to. Já bych koupil policejní auto normálně, jenomže to by nám nezbylo na to, na ty lidi, no. Protože na ty potřebujeme taky nějaký finance a to bychom teď úplně nedali dohromady. Takže jako můžeme policejní auto sice, počkej, kecám, to stojí 50 tisíc. Já jsem myslel, že 80, ale 80 stojí ta dodávka. Tak policejní auto bych asi koupil. Vlastně trošku zpětl cenu, to je policejní obrněný vůz, i to můžeme koupit. A to je asi zbytečný. Koupíme normální policejní auto a to bude v pohodě. A teďka tam koupíme policajty. 81% řízení, 66% střelba. 69% řízení, 76% střelba. 83% řízení, 73% střelba. 81, 83, no tak takhle. OK. Takže to asi nahodíme. Tak. Přijmem tohodle a ještě přijmem toho 76. Ten má nařízení docela dost, takže možná budeme teď potřebovat spíš někoho, kdo bude mít dobrou střelbu, takže tohodle. No dobrý, takhle dáme. OK, to mi už vytáčí jako ten zvuk dokola. Tak, dáme nový tým. OK. Já to tady musím nějak prohodit, počkej, tak. Takhle to nahodíme a dáme tam policajty. Řízení 83, tak. A ještě nějaký to vybaveníčko další by to chtělo. Já bych jim dal normálně ty pušky prostě, ať to máme pořešený pořádně. Jo, dáme ty pušky. A pak bych jim koupil i ty vesty. To bude tak ideální. Neprůstřelný vesty, no jasně. Ať to mají pořádnou výbavu na všechno a zvládají to krásně.
Já bych jim koupil nějakou výbavu třeba těm hasičům, ale nevím už, nevím, co bych jim koupil, aby to jako... Čekaj, tadyhle odstraňování pomůže při odstranění překážek a dalších technických potíží. To by se celkem dalo možná koupit. Tak dáme dvakrát ty nástroje, aby jakoby od každého jeden hasič měl. Čekaj, který jsou na tom líp. Čekaj, řízení. Čekaj, tady jsou technické práce, 390. Já nevím, jestli se to zvýšilo. Čekaj, třeba je 317, a když mu to dáme tohle, jestli se to zvýší. No jo, fakt se to zvýší to číslo takhle. Teďka je tam technické práce 3,67, tak to je dobrý. Tak já myslím, že můžeme zahájit další službu asi, bych to tak viděl. OK, tak jo, tak to zahájíme a je to. Tak co nám tam nahodí, já tady zase zrychlím trošku čas víc teďko možná. A tadyhle, pošlem hasiče. Co se tam děje? Technické práce, tak to je v pohodě. Jasně, poškozený hydrant, tak to jo. Ajajaj. No jasně, to je zase, počkej, dlouho. So how long have you had this stomach pain? About an hour ago. A to je zase dost stejný. It started suddenly. A ne, jsi mi to říkal trošku něco jiného. What's your address, sir? Ojojoj, tak tam pošlám sanitku, to je docela daleko. Byli tam ještě něco? Does anything else hurt? I have a terrible headache. Ojejej. Máte nějaké další symptomy? So, do you have any other symptoms? No, I don't think so. Alkohol. Sir, have you drank alcohol lately? What? No, it's not a hangover. Have you eaten anything unusual lately, sir? I don't know. I ate a burrito. I don't know if it counts as unusual. To bude určitě ono. Asi to bude zítra, ne? Musím okay, to za... I'll send the ambulance. Asi to bude zítra prostě jak kašlem na to, tak přejdete v pohodě. I'll wait for them to get here. Bye. Jo, v pohodě, všechno v pohodě. A je hasiči další, potřebujeme tady další hasiče. Tak to jede tam. Dobrý, já jsem se jako, že zabočí tam nahoru a že tam se začne točit nějak. Tak to je v pohodě. Tak další tadyhle máme Dallas, a i druhý. Tak pošlem tam policajty a zároveň i to, zároveň i sanitku, OK. Aspoň jsme nemuseli tam provádět nějaký, kdo ví jaký to, kdo ví jaký hovor. A je další to, další. Sanitka, co tady máme? Končetina byla amputována těžkým stromem. Ty vole. To není moc dobrý. Ha. 911, what's your emergency? Ajajaj. If you can't talk, please press any digit on your phone, okay? Nic. Volat zpět. Hello, sir. We got a 911 call from your phone. Do you have an emergency? Excuse me. It's my thought. I accidentally called 911. Sir, are you having an emergency? No, I'm not. Please lock your phone and make sure you won't call 911 by accident again, okay? Fine. That way you won't take up an emergency line for more important calls. Of course. I'm sorry. You got any FTO? Tak to jo, no. Budeme pokutovat. Ne, kašlo na ní. No. Měl by si dát pozor. Co tady máme ještě? Tu krosu, tak tady pošleme. Teď tady máme dost už to, dost policajtů. Tak, OK. Oj. V pohodě. Aj, co to zase bude? Odkud voláte? Jestli mi řekne z telefonu, tak... Dobrý, taky odkud voláte? Z telefonu. Tam pošlo se sanitku. Tam slyším nějaký metro. Tam není žádný, tam nejsou žádný kole, tak WTF, ale každopádně. Kde nějaké zranění? To je super. Jít. Poslat sanitku. Ale poslal jsem tam radši policajty. Pro jistotu. Takže ho zatknu. Opilec. Volající. Tak to jo. Co pak tady jo? Pošleme tady zase. Počkej, to bylo to? Jak to, že tam už jsou policajti, ty jsme tam neposílali? Ani ne. Ale těch policajtů tam máme možná fakt zbytečně moc. Jakože, ty kroso. Tady si musíme dát pozor. Ale fakt těch policajtů je tam to, je tam až... Proč tam jsou policajti na tom místě? No to nevadí. Tam přihlížej.
Ej, ty, já jsem to promeškal ten hovor. To jsem nechtěl, jenže jak jsem měl zrychlený čas, tak jsem to nějak nestihl zpomalit. No, stane se. Všichni to mají hotový, ok. Tak, co tady máme, jo, tak zase pravděpodobně ozbrojen, tak to tam pošleme radši víc těch aut. Ať to máme jistý. Potřebujeme posily. Zase posily, počkej, tak já tam teda ještě pošlu jako jedno. Jo, a hlavně doktory, možná by nebylo špatný. To bude asi jako to. Ajajajajaj. Nějaký potíže tady máme. Ojoj, bouračku, kde se to stalo? Kdy se to stalo? Čekám, pošlu. Já jim budu potřebovat sanitku další. Provoz. Pošlu radši policajty. A viník. Možná by bylo lepší se zeptat oběť. Čeká. Není moc dobrý, že nemáme volnou sanitku. No, takže jako další musíme to. Musíme tohle. Tak. Budeme se muset pořídit asi rozhodně další sanitku. No. Tam je to úplně jistý. No jo, no. Tak tady už můžeme poslat, počkej. Dobrý. Dva zranění tam byly, tak to by bývala stačila jedna sanitka. Tak počkej, jak to nemusíme tady s ním jezdit. Dobrý. Jo, dokonce pokuta byla udělena. Tak to zase vyděláme další finance, to se hodí. To se hodí, to se hodí. Je tohle asi poslední případ. Jo, poslední případ, dobrý. Dobrý, dobrý. Bez reakce poluční větka. Ty krása, já jsem dva byly bez tohle. Já jsem dva hovory nějak to. To nevím, jak se stalo, teda teď to nebylo zrovna úplně ideální. Ale tak stane se, no. Ale jeden vím hovor, že jsem omylem nějak před to přeskočil, respektive jsem na něj nezareagoval. A to nebylo úplně ideální, jo. No jo, no. Stane se. Ehem. Nevadí. No nic. Tak dáme si... Podíváme se sem, kolik máme. 30 tisíc. Myslím si, že to se asi spíš... To si asi spíš tadyhle nepořídíme nic moc. No, já bych fakt potřeboval potom další sanitku tadyhle. Ale to asi teďko nebudeme moc. Jako můžeme si koupit tu motorku, ale to je tak nějak asi k ničemu, protože, nebo ne úplně k ničemu, ale prostě jak to nemůžeme převážet tam potom ty zraněný, tak jako je to takový nevím, no. Tak dáme asi teďko ještě jednu službu, budeme mít potom akorát přesně 12 služeb. Nejsou žádný zraněný jednotky tady naše, asi ne, všechno v pohodě. Tady máme ještě jednu asiči a to máme tady jako zálohu, tak uvidíme, co nám tady naskočí za případ další. Ale myslím si, že... To jenom jezděj to, tady se nic neděje to. Všechno v pohodě. A už tady máme. První událost. What the hell? 911. Oh god, an earthquake! I need help. It's burning. Ma'am, where are you? I'm sorry, ma'am. What's burning? It's burning. Send in the fire brigade immediately, please. Okay, ma'am, I need you to calm down. What is burning? OK. A teď se nic, počkej, to se nic nestalo, jako? Čili, cože? Počkej, cože? Z kapoty, vystupte z auta. Asi se toho děje teďkon trošku víc kvůli tomu. Zraní, ty vole, to si dělá, to se mi stalo. What the fuck? Posláhasiče. Kamo, to není dobrý. To trošičku nezvládáme teďko, jakože. To není úplně dobrý tohle. To je další hovor. Jako bychom toho neměli málo. Co? To je zase z toho zemětřesení asi, co? Někdo uvnitř? Zřítilo se to celé? Oj. I waited a while after the earthquake stopped and I looked out the window and saw that and started calling you immediately.
musíte pomoct, ty vole, počkej, to radši ne, ty vole. What I need you to do is as soon as we're off of this phone call, go over to the collapsed house, but don't walk on the rubble. To je lepší. Maybe you can manage to figure out where the rescuers can start looking for people. Help them find them faster, but if you smell gas, stay out of the area. Okay, got it. A to ostatní? You can try to get the other neighbors to start removing the rubble. Okay. Počkej, to odazval, co jsem úplně nechtěl. On tam vždycky něco napsal, já podle toho začne dělat úplně něco extrémně, něco ty krása. Okej, okay, hele, já vůbec teď se to úplně nezvládá, takže potřebujeme další hasiče. Ty vole, dělej. Hasiči, nevím, hasiči. Co vůbec ne to? Vůbec se to nezvládá tadyhle. Ty vole, co to? Hasiči, doktoři, všechno, nevím. Nevím, kam mám skočit dřív teďkon. Jako to není úplně dobrý. Budeme se pořídit další hasičský auta, asi jak to tak vidím. Se trošku obávám. Počkej, co tady? Ty krosu, co to ty vole, tak to je špatný teda. Další hovor. Ajajaj. Ty vole, na tefy. What the f... Sir, what's your location? It's at... Okay. Alright, tell me what happened, sir. After the quake, the road just cracked and kind of split up. And the car just... it just fell there. So the car is in one of the cracks in the roadway? It partially, like, slid into the hole. Ty vole, běžný motor, to je fakt důležitý, ty vole. How deep is the hole the car is in? Let me have a look. Well, I don't know. No, to je v pohodě. To je v pohodě. A pomoc ti, já nevím, běžný motor poslat pomoc. I'm sending the emergency services. Please wait for them. Ah, better be quick. The tremors might start again. No ty vole, já bych jako rád, jenomže... Ty vole. Ať to nějak pořeší konečně tady. Potřebujeme všechny jednotky, jak to tak, když se stane takováhle krize, tak jsme trošku v háji, no. Chtěl by to další hasiče, chtěl by to i další doktory, chtěl by to další všechno, jak to tak vidím. Evidentně. Mě přesně bylo si v San Andreas, zachraňte sebe, kašli tam ostatní. Tak jo, zdrháme. Radši. Ty vole, tady ta taky, já tam nemám kam, o, počkej, ty vole, rychle. Nevím, třeba jsem teďkon. Vidím požár budovy, ty vole policajti, co tam děláte, proč tam jezdíte vůbec? 911, what's your emergency? We need help. Some cables are hanging down on the field near the school. Some kids are laying under the cables. I'll go get them out of there. To je super. Which field is it? The one at... opatrně. Okay. Be careful, sir, and don't touch the cables. Wait, the ground under the bench is slided and there's some water flowing out. I guess some pipe is burst. To je super. Zabezpečit okolí. What do you mean? Varovat ostatní, prohlédnout dráty, podívat se okolo. Varovat ostatní. Stand somewhere near and warn other people not to go there, okay? But I want to help. Let's start with you figuring out exactly what's going on. Okay. Please take a look at the cables. Are they hanging above the ground? Are they touching the ground? Are they thick or thin? They aren't very thick and the wind is swinging them. Oh damn. What happened? They sparkle when they touch the ground, a bit like fireworks. No to je super. Nesahá. Those cables are live. Please don't approach them. I'll send firefighters to come and take care of it. Proč jsou tady ty policajti? Co tam provádí? Ajajaj. V tuto chvíli nemůžete udělat nic víc. No. Hey, there's nothing more you can do right now. So I just have to wait? No, approaching them would be too dangerous. You've got to wait. Okay, I don't want to get hurt. Dobrý, no tak jo. A teď jakože vůbec nevím, kde, co, kdy, kde, co dřív, nevím. Já nevím, co dřív prostě. Já prostě nevím, co dřív teď momentálně tady. Tady asi by to chtělo, jo, tady by to chtělo sanitku, evidentně, jako. Čili co tady? Hasiči, ať jedou sem, a nevím, potom, nevím. Ty krása. Co tady provadí ty policajti pořád? Hele, počkej, sem pojedem ještě. Nevěřím, ty vole. Tak teď pošlem sem. Počkej, jsou potřeba i policajti. Proč?
Můžete mi říct, proč tam jsou potřeba policajti? To jsem ještě neměl nic, že by tam byli všichni tři potřeba. Ale ok, no, tak jo, všechno jednou poprvé. Všechno tam jednou poprvé. A je další hovor. What's the address there, ma'am? Tell me what happened. We still don't have any electricity after the earthquake. No, to je strašně problém. Okay, is anyone in a life-threatening situation? One of our patients has an artificial heart and his batteries are running out. Tak to není moc dobrý. Zkusit to dobít. Is it possible to recharge the battery? Internal battery is empty and external one is almost depleted. Aj. How much time do we have? Okay, I'll try to request someone with battery units or a fully fitted ambulance as soon as possible. Hurry or he'll die. Got injured. Ty vole. No, a já teď ani nevím, kde je, ty vole. Tak který teďkon z toho? Jo, tohle. Dělej, pošli to tam. Pošli to tam, ty to pošli sem. Cože, co tady ještě hoří nebo co? Ty vole. Tady to nějak pořešej, počkej, tady je potřeba generátor problém, aha. Nevím, ty vole, já nevím, jak to se úplně nezvládá řešit, jakože co si budeme povídat. Čili tady máme ještě nějaký zraněný. Zraněný v nemocnici, tak tady ještě zraněný. Ty kráso, teď je to fakt jako šílený. Počkej, tady, jo, tady bych celkem mohl taky nějak něco poslat, jako. Tam jsem to nějak neřešil. Tyhle, tady musíš. Jeď sem. Tady se, co se zase stalo tady? Požár budovy zase, ty vole. Nevím, tak to pojedem sem třeba. Školák, aha. To má být značit, že to je školák, jakože jo. Tak to jo. Tak tady pojedem sem a tady pojedem sem, nevím. Asi. Další požár, super. Tyhle, nevěřím, tady se to pořešilo. Tady to musíme taky pořešit hasičema. Tady to nějak řešíme něco. Dobrý. Jej, další. No, ne asi. Aha. Kde? V koupelně. To bylo super. Kde vaně voda, co mám dělat? Praskuje trubky. Do you have something wrong with your pipes? Pardon? Pipe? No. Okay, ma'am, you're gonna have to shut off your breaker box. What? The breaker box, ma'am, so you don't get electrocuted. But we don't have power at the moment. Aha. Dobře, sorry. Tak. Tyve, já se s ní nebudu vybavovat. Prej trvám na tom, co nejdřív. As soon as I can get them there, man. What about the water? I'll send a team as soon as I can. Okay, but better be quick, the water is cold. Waiting, understood. Tak nevím, já to nejdřív pošlu na ten požár a potom se to nějak pořeší asi, nebo nevím. Ale tady už to v pohodě. Dobrý. Tady zase něco. Tyhle ozbrojení, tyhle nevěřím, tam se konečně stalo něco normálního, kde využijem policajty. To je fajn, aspoň jednou. Tyhle tady potřebujeme taky policajty. Nevím proč, ale jo, ale potřebujem. Tady to taky vyřešili? Dobrý. Co ještě se děje? Další požár. Ale za chvilku to mám vyřešený, snad, doufejme. Tyhle, jestli zvládneme to zemětřesení bez toho, aby jsme to jako to... tam měli nějaký větší komplikace nebo něco nesplnili, tak to bude docela jako obdivuhodný, musím říct. Tvoje další požár, jako by toho nebylo dost, a to už to skoro skončilo. Tak teď už tam nic do mýho nenaskočí. Hele, dobrý, tak počkej, pojedeme mezi sem, protože to tam je díl. Ať to není nějaký moc jo, to je špatně zablokované auto, no tak ty vole, tak na to kašlu. Špatně zablokované. Myslím si, že tady to asi únik chemických látek je asi důležitější, než je špatně zaparkované vozidlo. Mám takový pocit. A tady je spousta jednotek, které nemají co dělat, ale hasiče tady mají jak jsme. Tak potřebujeme další hasiče. Počkej, tam to zmizelo? Aha, dobrý, no tak to jsme už nesplnili. Tam už to trvalo moc dlouho, prej. Takže to špatně zaparkované vozidlo je ryb. A už trošku, no. Bohužel, to můžu zrychlit vlastně teďkon. No, nevím, jestli je všechno vyřešený. Odtah. Fakt jenom ten odtah, jo. Blbý odtah, ty vole. A ten nám ubral 12.
Kamo, my tam řešíme to. Já nevím, jestli to byl nějaký hlubší problém tam, ale jakože my tam na ferovku řešíme zemětřesení a potom nám to sebere 12 bodů za to, že vypršel čas odtahu. Ty vole. To je fajn, no. Okej, to je opravdu moc fajn. No máme 68 tisíc, takže jako myslím si, že bychom si možná zvládli ještě pořídit nějakou sanitku nebo něco. Ale jo, zvládneme si pořídit sanitku. Tak to možná udělám. Počkej, my jsme spíš říkali asi spíš hasičský vozidlo, co? Hasičský pick-up. No, tak to jsou docela drahý vozidla, ale... Jak vám koupili tohle, tak to stojí... Ty vole, to stojí 100 tisíc. Aha, tohle stojí 80. Ten technický vůz stojí 100 tisíc, no, tak... To zatím úplně nekoupíme, tak budeme asi šetřit ještě, jako další sanitka by se sice jaký hodila, ale víc asi ty hasiči. No, takže na ty hasiče bohužel nemáme tady úplně. Hasiče bych koupil rád, ale na to bohužel nemáme. Máme tady jenom nějaký prostě takový ty hasičský pick-upy a takový, a to nemá smysl kupovat teďko. OK, ale pro dnešní let's play ze hry 911 Operátor to bude všechno. Pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste další díly, tak rozhodně video nezapomeňte ohodnotit lajkem. A pokud chcete mít informování o další naší tvorbě, nezapomeňte si dát určitě odběr nebo subscribe a rozhodně si taky zapněte notifikace pomocí toho zvonečku, aby vám neunikly žádný nový videa. Dále určitě čekujte popisek videa, kde máte všechno důležité. Najdete tam můj Instagram, YouTube Real Life kanál a další sociální sítě, který doporučuji čekovat. Samozřejmě i Twitch, kde jsem i živě streamoval nahrávání tohoto videa a uvidíme se zase někdy příště. Já se s vámi loučím. Čau.